Vítám vás, přátelé, u dalšího videa. Děkuji vám za pozornost, děkuji za podporu svým odběratelům a dneska bychom se měli dál věnovat archetypu dítěte. Minule jsem inzeroval, že natočím dvě videa, přičemž první video bude zaměřený na rozbor struktury archetypu dítěte a druhé bude věnováno mytologému, narození dítěte, příchod hrdiny, svržení Terranského krále a nastolení nového věku. Jenomže situace se má tak, že jsem k tématu nazbíral tolik materiálu, že jsem se rozhodl, že natočím ještě třetí video. Takže dnešní video budeme věnovat mytologému narození božského dítěte a nastolení nového věku. A to třetí video bude věnované už rozboru psychologickému výkladu tohoto mytologému. Když začneme u toho božského dítěte, narození božského dítěte, tak si nějakým způsobem musíme předestřít tu scénu, za jakých podmínek se v pohádkách a v mýtech a jinde rodí božské dítě. A minule jsme se zmínili o králi, který nemůže mít syny. V pohádkách je to častý motiv, že je tady král, který nemá syny, takže je neplodný. A tohleto se projevuje v jeho království suchem, hladomorem a válkama. Takže v jeho království panuje všeobecný rozklad, beznaděj, neplodnost a tak dále a tak dále. Takže máme jakýsi pocit u určité zimy, smrti, jo, nastávajícího rozkladu. A toužebně je očekáván nový kreativní impuls, příchod hrdiny, případně nastolení nebo příchod nového věku. A když se podíváme tady na tohle krále, tak z mytologií, z pohádek od Josepha Campbella a jiných víme, že i tady tenhle ten král byl zpočátku někdy progresivní, byl blahodárnou změnou a protože tady tomuhle králi nejčastěji předchází jakási hrdinská fáze, kdy i ten král byl nejspíš sám hrdinou. A tady ten hrdina pronikl, jo, do hájemství tajemna, do světa bohů, světa nevědomí a nějakým způsobem se stal hybatelem toho nového věku, nového kreativního impulzu a tak dále. Takže i tenhle ten král zpočátku, když byl hrdinou, nesl tu pochoden změny. A později v tenhle ten okamžik se setkáváme s králem, ale který vyčerpal svoje možnosti. Jo, už je jako neplodný a toužebně se očekává tady nějaká změna. Jenomže tady ten král nehodlá ustoupit, jakýmsi způsobem nehodlá zemřít a proto se proměňuje v jakéhosi tyranského mocipána. A o tomhletom tyranovi, který je všeobecně znám z mýtů, z pohádek a z různých příběhů, z umění, Joseph Campbell píše: postava nestvůrného tyrana a krutovládce se vyskytuje v mytologiích, lidových tradicích, legendách a dokonce nočních můrách celého světa. Jeho charakteristické vlastnosti jsou všude stejné. Je chamtivcem toužícím uchvátit vše ve svůj prospěch, je netvorem nenasytně dychtícím po vlastních právech. Mýty a pohádky vyprávějí, že v celé jeho říši panuje mrtvolná nehybnost a všeobecná spoušť. Jeho panství nemusí být větší než jeho domácnost, jeho vlastní zmučená duše nebo životy lidí, které ničí dotekem svého přátelství a pomoci, nebo může zahrnovat celou jeho civilizaci. Přebujelé ego krutovládce je kletbou pro něj samotného i pro celý svět. Ve své získané nezávislosti je vladař sužován strachem. Jeho strach je především odrazem neovladatelného vnitřního půzení zmocňovat se a vlastnit. Gigant nezávislosti, dosažené vlastními silami, je zvěstovatelem zkázy. Kamkoliv vloží svou ruku, ozve se naříkavé volání po příchodu hrdiny, nositele zářícího meče, jehož úder, jehož dotek, jehož existence osvobodí zemi. Takže tady máme co dočinění s tyranským králem, s despotou, s jakýmsi kosmickým diktátorem, který se v příbězích profiluje především tak, že brání narození dítěte. A v symbolické řeči dítě souvisí nebo koresponduje se vším, co nějak odpovídá budoucnosti, naději, kreativitě a tak dále. A my v tom tyranském králi spatřujeme jakýsi výraz negativního aspektu archetypu otce.
Tak teď, když jsme si předestřeli podmínky, za kterých se rodí dítě, tak se dostáváme k dalšímu bodu našeho vyprávění, té struktury mytologému, a to je proroctví nebo věštba. Řekli jsme, že v království Tyranského krále panuje mrtvolná nehybnost, rozklad, beznaděj, deprese, a přirozeně v takovéhle atmosféře lid hledá znamení, očekává příchod změny, kreativního impulzu, hrdiny, a vystupují často proroci, zaznívají různé věštby a tak podobně. A není vůbec náhoda, že i tomuhle tyranskému králi se dostane proroctví, které často zní, že se brzo narodí dítě, hrdina, který nastoupí svoji hrdinskou cestu, která bude vrcholit tím, že tady tohle tyranského krále sesadí a usedne na jeho místo, co by král. A něco podobného se dozvěděl i král Akrisios Argu, kterému bylo řečeno, že jeho dcera bude mít syna Perzea, který zapříčiní jeho smrt a usedne na jeho trůn. A proto vsadil tu svoji dceru do vězení, kam se za ní dostal Zeus v podobě zlatého deště, a když se tam pomilovali, tak splodili právě toho Perzea. A když se to král Akrisios dozvěděl, tak vsadil tu svoji dceru do takové dřevěné truhlice spolu s tím Perzem a vyslal je na moře, aby se jich zbavil. Něco podobného máme taky v ruské pohádce Marko Boháč a Vasil Nuzák, kdy Marko Boháč je movitý člověk, takový místní despota, který se snaží zabránit narození Vasila Nuzáka, o kterém se právě dozvěděl, že by později měl zdědit jeho majetek. Jiný motiv máme třeba v Novém zákoně, kde jsme řekli, že král Herodes se od mudrců z východu, od mágů, dozví o narození spasitele Ježíše Krista, a proto rozpoutá to vyvražďování nevinátek. Nebo ve Star Wars nacházíme tady tenhle ten motiv u císaře Palpatina, který má vizi, že Vaderovi se narodí syn, který ho jednou svrhne. To, co je fascinující, že v zásadě všechny ty mýty a pohádky opisují podobný schéma, a to zní, že v určitém okamžiku, kdy ten tyranský král vyslechne tuhletu věštbu, tak začne reagovat, spustí kaskádu událostí, která donutí právě to narozené dítě nebo tady toho hrdinu, aby nastoupil tu svoji hrdinskou cestu, takže aby nějakým způsobem se přitakal tomu svému osudu, kdy ten osud ho v zásadě vede k tomu, že tohle krále svrhne. Takže ta reakce na tu věštbu toho tyranského krále vlastně je taková, že ať se snaží zabránit naplnění té věštby, tak on jí vlastně díky tomu umožní. Takže tyran, který vyslechne věštbu, rozpoutá něco, co bychom nazvali pronásledování božského dítěte. A tohle to pronásledování je další bod v té struktuře našeho vyprávění, toho mytologiému. A tohle nacházíme bezpečně ve Starém zákoně, kde faraon rozpoutá vraždění dětí, protože se obává povstání židovského obyvatelstva, a na to Mojžíšova matka, aby zachránila svého syna, tak ho vloží do košíku a pošle ho po Nilu. Nebo Ježíšek, narozený spasitel, prchá před králem Herodem spolu se svojí matkou Marií a Josefem do Egypta, do bezpečí. Nebo v příběhu Harry Potter je ukryt mladý čaroděj u Strejdy a tety Dursleyových těsně po tom, co je zdánlivě poraženo zlo, ten pán zla Voldemort. V tomhle tom se ty příběhy různí v různých detailech, a buď tam vidíme takový dva základní motivy. Buď jsou to jakoby nějaký ličtí rodiče, kteří tady hrdinovi nebo božskému dítěti pomáhají ho ochránit a dostat ho do bezpečí, anebo v případě toho, kdy je to dítě vydáno na pospas, takže tady nejsou žádný lidský rodiče, ani ty božští rodiče, se o dítě postará v podstatě jako sama příroda. To máme třeba v příběhu Parida nebo Atalanty,
kdy Paris je pohozen nebo zanechán na úpatí hory, podobně i Atalanta, a přichází tam medvědice, která se tady o Parida postará, kojí ho a později se ho ujmou pasáčci. Vidíme tady různý motivy. Každopádně Eliade k tomu krásně poznamenává toto. Opuštěné dítě, ponechané na pospas kosmickým živlům, vodě, větru, zemi, znamená vždy výzvu osudu. Jakmile se dítě, mající nyní společenský status sirotka, svěří zemi nebo vodě, hrozí mu nebezpečí, že zemře, zároveň má však jistou naději, že ho čeká jiný úděl než lidský. Chráněno kosmickými živly, se opuštěné dítě obvykle stává hrdinou, králem či světcem. Jeho legendární životopis tedy opakuje mýtus obozích opuštěných i hned po narození. Připomeňme, že Zeus, Poseidon, Dionýzos a Atys sdíleli osud Perseův, Jónův, Atalantin, Zétův, Oidipův, Romulův a Rémův. Mojžíš byl rovněž ponechán na pospas vodám, tak jako maorský hrdina Maui, jenž byl vržen do oceánu. Drama opuštěného dítěte vyvažuje bájná velikost sirotka, prvotního dítěte v jeho absolutním a neporušitelném kosmickém osamění, v jeho jedinečnosti. Takové dítě se zjevuje ve chvíli znamenající počátek, stvoření kosmu, stvoření nového světa, novou historickou epochu, nový život v libovolné rovině skutečnosti. Tady ten text krásně komentuje, jak se v případě, kdy je dítě úplně opuštěno i svými lidskými nebo božskými rodiči, postará právě sama matka příroda, luno přírody, přirozenosti světa, protože tady ten svět se hodlá obrodit a obrozuje se skrze svý vlastní děti, skrze budoucí generace. A tady ten Karel Kerený si všímá velmi zajímavý schody, protože když se podíváte, tak to božské dítě, často když je opuštěno nebo vydáno na pospas tedy tím živlům, tak často se to dítě objevuje v blízkosti živlů vody. A to máme třeba u toho Mojžíše, Perza, Plaváčka, Vasila Smolaře a dalších, že Mojžíš je vložen tady do košíku, Perseus zase do dřevěné truhlice, Vasil Smolař do takového dřevěného soudku a je vržen do moře. A něco podobného nacházíme v životopisu Sargona Akadského, kdy Sargon Akadský je taky svojí matkou poslán po vodách Eufratu. A později se stává bohem jmenovaným Ištarou, bohem králem, nebo papež Řehoř, který se narodil z incestního vztahu svých rodičů, tak je vložen do takové truhličky a taky vržen do moře. Takže to moře se tady objevuje, nebo voda se tady objevuje velmi často, a Karel Kerený si všímá, že tady jde ten mytologem jde mnohem hloubš, tím hlubším archetypálním vrstvám, a po vzoru právě toho Eliadeho vidíme, že to dítě opakuje to prvotní dítě, který stálo na počátku stvoření světa, kdy na počátku stvoření světa máme ty primordiální vody chaosu, a tady tyhle ty vody chaosu zrodí to božské dítě v podobě nějakého lotosu, případně tady to dítě vyskočí z toho kosmického vejce, jako ten Fánes nebo Eros. A v indické mytologii nacházíme krásný předobraz tady toho Narayamy, kdy Narayama, Vishnu Narayama, je v podstatě jako prvopočátek veškerého stvoření, bytí, vědomí a tak dále, takže prvotní božstvo. A tady to prvotní božstvo odpočívá nebo leží, spí na kosmickém hadu Anantuše, šovi tisícihlavý had. Ten spočívá právě na tváři toho kosmického oceánu, těch primordiálních vod. Tady tenhle ten Narayama je právě oním božským dítětem, který se na počátku jako vynořil z těch hlubin toho kosmického nevědomí a představuje jakýsi jako první jako záblesk raného dětství kosmu. Takhle to popisuje ten Kerený, že to božské dítě v zásadě jako splývá s tím dětstvím samotného stvoření. Děkuji za vaši pozornost. A zbytek videa najdete na Hero Hero, kde mě můžete finančně podpořit. Odkaz na stránky najdete pod videem. Za jakoukoliv podporu budu nesmírně rád. Za sdílení, doporučení, odběr i finanční dar. Těším se na vás příště a přeji dobrou noc a sladké sny.